Že by. Nice. Díky. On se flešnul. Škoda. A to je se už chvilku pobudu. On vydržel docela dost jo, pesky na to jako. Jo no. To hadro, možná teďko... No není zase takový hadr, ale nocturný. Možná Olaf bude teďko lehčí cíl na zabití, když ten nocturný nám tam asi víc udělá. Olaf by měl mít větší a jenom drhá nocturný. Nevím, uvidíme. Každopádně... Pečka má rozhodně míň ten Olaf. Zvládne ještě tady, já se potřebuji něco. Jo, já jsem v pohodě ještě chvíli, ale radši napíšu S2. Let's finish this quickly. They won't survive. Tak co, Olafe, hodláš se tu ještě dlouho zdržovat, než na další zabití? There's nowhere to hide. To už máš. A nikdy bys si nechtěl. Nice. Ale já už vlastně můžu pístit. Už dávno můžu pístit. Už si osmička, ne? Už dva levely můžu pístit. Krofové. Zase. Jsem tank. Jsi tank, já jsem tank. Ty jsi damage. Já mám větší attack damage než ty. No a co, já tam mám pecky. To je hlavní. Dáváš ještě pecky, ale přijde mi to prostě tragický. Je to vtipný, jo, je to vtipný. A já nejedu moc na to, ale teď už si stejně těmana, tak pak už to bude v pohodě. Jak stojím vždycky první na life steal, tak ho nemám to. Ale... Utíkej, on je šíleně naspeedovaný, mám 500 speed teď. Já to vidím. Nebo, ale naštěstí je blbej, ale já taky. Druhé vyhodím do vzduchu. Hala mi. Doufám, že nás nebudu chtít zabít do té věžky. Tak klidně pojď, vole. Au. Já se backuju. Ok. Že jich potřeba 75 goldů, ale... A taky no. Já jdu zase dolů, tak vydrž chvíli na mě, počkej. Don't cross me. To je Olaf dole, ne? V tom křoví. Jo, je. Určitě. On se chce ještě jednou umřít, vole. On se snad nikdy nepoučí, že 1v1 se mnou jedna šance. To je jaký jeden z nejlepších jedna versus jedna v chadu. A tak teď už padám. No chtěj, ale. Páně, když má Boots of Mobility. Pojďte jí, Olafa. OK. Nemáš zač. Já nevím, jestli to nebyl docela výžer, tak mi nechu. Abych neřek. Ani já jsem dělal přesně nějaký vyřel u té věřky, tak je to jedno. Uvidíme na tom videu, jak to bylo. No, to asi nejspíš nebyl výžer. Uvidíme. Mně to je jedno, ale hlavně je, že jsou to killy na lane, hlavně je, že to vyhráváme. Já... Jdeme tam na to. Jdem ho. Ne, počkej, on je uvěže, vole.
Kdyby se trošku přiblížil, tak to jde. Já jsem myslel toho fyzitama, typu. No, kdyby jsi mohl zabít. Ty by si pár... počkej, šako. Shitting the box. A který je ten pravej, vole? Je ten, který utíká. A já jsem se zdrhat. Hej, ty šakové by stály za hřích. No, i ten Noctur by stál za hřích. On by všichni stály by za hřích. Tady to jsem nečekal. Psal bys někdo SS-ko třeba? Nepsal, no to je docela obtížný určitě u všech, kdy je SS, jak má ten jeho stav. Jo, yeah, ale stejně mi to tak sere. Je taky, no. Tak víš co, že z té tutly je taky radši psát SS-ko, já třeba taky se snažím u Evelyn psát, když je třeba a jo, tak první skupy nevadí. Evelyn je hrozná. To prostě... Evelyn je hrozná svině, tam fakt netušíš. No. Ona ale plně nemá zase takový šiný damage, ona je otravná strašně. Já mám ty vole... frame drop jak svině. Jak pak to? Netuším, vole. Možná najednou z ničeho nic 2 FPS, jako kdyby se kombinoval. Ale to se ti občas stává, že jo? Stává. Jsem si už... Já bych si zahrál Skyrim. A jo, už je to v pohodě. Já myslím, že vinčí to, když to jakoby... Udělá to jeden, video, ne? Jeden jeden to soubor a začíná to dělat druhý, ale... Nevadí, jo. Nevadí, už je to v pohodě. Ale nejdeme na my, nejdeme na chlapa. Jdeme jo, jdem na mid. Je tam předvěd nějaký výžer. Jo jo, ale již do půl minuty teda vejít, bo pak můžu vyžírat tu ultimu. Hele, double výžer? Jo, je výžrat. Ne, myslel jsem ty, double výžer. Já už s tím ani nic neudělám, vole, oni jsou moc daleko. Já taky, no, abychom, ale jdeme aspoň push. Enemy rampage. Jo. Ne, jdi pryč, je to po tobě. To vidím, vole, ale proč? Netuším, jak to funguje. Aha. To je Olafe. Jdu Olaf. Aha, jdeš jako, všichni jdu bok. A už tam běžím. OK. Co proboval ten? Tady neví to než jako nikde. A frame drop. To byl hodně krátkej, ale... potěšil. Vacha, já tady někdy cítím šaška. Ty vole, stejný. No jak jsi velký, ty vole. Ještě moc ne. Ale jo. Ještě vydostu. To jde zase do mě. Kde? Na dole. Já mi vyhrávám to tady. Jo. Okay. Ne, vy jste nic to. A no, mohli jsme. Ne, mohli. No, okej. A je. An enemy has been slain. Ale to máš toho. Toho jího. Za tebou. Já vím, ale já ho... Já on by mě zabil, on má... Ne, to by se úplně určitě dostal, ale nevadí. Aha, on nemá, ježiš, já myslím, že má na life steal.
udělal ještě, jak by mě dal, tak asi ne. Ale nevadí. Co už s kým naděláš? Zabiju ho příště. OK. Příště, až se potkáme, tvá pomsta bude sladká. Teda má pomsta. Zběhej od věžky, jo. A mi dává už jen takový symbolický dým. To znamená, že mi musíš stát, vole. Teďka jsme se zmátili. Viděl jsem, že dostal nějakou. Rage quit. Tak je to 4 na 4, hele. A hele, si jo, ne. Only fools pledge life to honor. Rage quit! Už. Pomagaš jako shit. Várám, hrůže, áno, však, no. I don't think so. I never compromise. Tady to si pokskajky kamarád pěkně vypije, vole. Okay. Sypíš? Tak si mě nepřeje, jako. A tebe asi taky jak si nepřeje, co? Sypíš? Za to bude ten osudný rape, nebo co to tam... Ale pojď tady to. Lepší než nic. Tam to ono. Nemůžeš to zafístovat, vole? No nemůžu, já jsem tady přesně zafístoval miniony. Pojď, oni mi dají a tak mi 4 ty miniony. Ale tady to. Už nic. Víš, mi dává 100, to už není tak symbolický. Ty vteřiny na feast mám. Pak to si žereš. Tak děň ho. Já bych tam zabil. Já bych ho taky zabil, kdybych chtěl, ale... Já potřebuji ještě miniony, no. Ale teď, ten si potom nabije. To si taky, což... Za ty oba, ať mám svůj asistu. Fajn. To už si nemám. Nevadí. A počkej, to věž do místa. Aspoň pěkně na fakt. Taky tam chytře pušuje, vole, ten pupo. Když já se běhku, jak je hodně chytře, no, tak je to jedno. Já vám to říkám. Let's finish this quickly. Nezajdeme aspoň draka? Můžem, to bys měl dát už sama, jo, klidně z toho půjdu. Já ho nedám. OK. Ty bys si ho možná dal, ale já na solo nějaký tyhle nedám. Your allegiance is nothing to me.